Peníze z evropských dotací, které pocítí každý z nás. To jsou investice do nemocničních zařízení, nové vybavení, které usnadní práci lékařům a je zároveň pohodlnější i pro pacienty, teď pořídila Domažlická nemocnice. Tato nemocnice čerpala finanční prostředky z regionálního operačního programu Jihozápad. Dotace činila téměř 17 milionů korun za přispění nejenom regionálního operačního programu Jihozápad, ale i jeho Českého Plzeňského kraje. Za tuto částku se zmodernizovalo například zařízení hematologické laboratoře, rentgeny nebo vybavení endoskopické ordinace. Domažlická nemocnice se tím posunula mezi ty nejlépe vybavené nemocnice nebo nemocnice okresního typu v České republice. Pozná to ten konkrétní dopad, samozřejmě pozná lékař, který s daným přístrojem pracuje, je to práce mnohem efektivnější, přináší jak lékaři přesnější, jasnější výsledky, tak je to i přístroj, nebo jsou to přístroje, které samozřejmě mají vliv i na dobrý vliv na pacienty, tím, že řada z nich představuje nižší zatížení pro pacienta. Řada vybavení v té době už neodpovídalo běžným standardům v dané nemocnici, proto nemocnice využila možnost čerpání z finančních prostředků z Evropské unie a i v současné době vlastně čerpá finanční prostředky z Evropské unie. Nemocnice samotné si nové přístroje mnohdy nemohou dovolit. Regionální operační program Jihozápad pomáhá celý proces výměny techniky významně urychlit. Na tento projekt navázal další, a to integrovaný regionální operační program. Jen těžko by státní rozpočet hledal finanční prostředky pro toto vybavení do těchto nemocnic. Můžeme říct, že Domažlická nemocnice, jak po stavební, tak i po té přístrojové stránce, je jedna z nejlépe vybavených nemocnic v rámci celé České republiky.